krásně na těch horách tady. Pro Moravské Alpy nebo co? Tak kdo máme frajera? Dobrý den, dobrý dobré, den. Dobré, stačilo. Hygiena, jo, 2 metry, kámo. Všechno je na novo, jak z fabriky to je. Krása, ale já jsem si všiml, že tady je něco na tom zadním narazníku. Ne, hygiena, jo, ty 2 metry od hřetu. Já se na to si jenom podívat, ale. Ono vám to hodí trošku perspektivu, tam se trochu láme světlo, sloup couval a to je jenom trošku tuklý, to se rozleští. A ten motor je v pohodě, já jsem tady na Car Verticalu našel, že byl nejspíš měněný nebo něco. Ne, vůbec, to je fakt jako držák V8. Ale Vános, funkční. A nic z toho neteče? Ne, vůbec, to je V8, to všechno sežere. No a tady nějaká louže. O, to už tady bylo, že jo? Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítám tě u nového videa. Možná vidíš, že se směju, protože mám hroznou radost a už to nechci protahovat a chci vám to ukázat. Ale, jak už jsi viděl podle názvu, koupil jsem si nové auto. Není to až tak úplně nové auto, protože určitě znáš takové ty spontánní akce, které děláš a potom jich třeba lituješ, a nebo potom děláš nějaké spontánní akce, že něco vidíš a pak proto strašně rychle jedeš. A přesně to se mi stalo, protože já jsem před pár lety prodal jedno auto, které mrzí mě to, ale jsem rád, že ho má člověk, který ho má. To je pozitivum. To auto pořád vydávám, jsem za to strašně rád a to auto pořád funguje a je skvělé. A proto jsem se rozhodl, že znova půjdu do toho samého projektu, protože mi to auto chybělo strašně moc a bylo to moje první auto, které jsem si koupil jako sportovní. Celé to vzniklo úplně šíleně, protože jsem našel inzerát v noci, asi v 10 hodin večer. Psal jsem tomu inzerentovi a bylo to asi 750 km daleko a psal jsem se s ním do 5 do rána a v 9 ráno jsem se zbudil a jeli jsme tam. Bylo to šílené, bylo to spontánní, protože tohle je auto, které jsem podle mě neměl nikdy prodávat a už ho ani neprodám. Takže tímhle bych ti chtěl představit moje nové auto. Je to tak, je to Nissan 350Z. Já si myslím, že spousta z vás to poznala už když jsem o tom mluvil. Samozřejmě je z Polska. Všecko si to řekneme v dalším videu, protože dneska se chci hlavně projet. A řekl jsem si, že půjdu zpátky k tomu, kde to vlastně celé začalo. A vím, že spousta lidí bylo smutných, i že jsem to prodal. A já jsem z toho byl vlastně potom taky smutný. Vím, že tohle auto už neprodám a budeme s ním dělat pekla. Ještě úplně přesně nevím, co s tím bude, protože já jsem tam jel, protože to auto je levné a není v dobrém stavu. Bohužel se stala ta věc, že to auto bylo levné a je v dobrém stavu. A nevím, co s tím mám dělat. Takže v dalším videu si ukážem výbavu a všechny tyhle věci. Musím nějak popřemýšlet, jestli z toho udělám jenom hezké auto, jako vždycky. A nebo z toho udělám i trochu víc drifťáka, protože proto jsem to auto chtěl. Chtěl jsem ho rozřezat, chtěl jsem ho vykuchat a chtěl jsem s tím jezdit. Teďka jsem na mém klasickém dilematu, co s tím budu dělat. Spousta lidí mi i říkalo, ať to vůbec netočím, ať to prodám, protože je to fakt hezké. A já vím, že tohle auto už neprodám a udělám si ho přesně k obrazu svému. Jenom úplně pár takových základních informací. Je to americká verze, ta nejslabší, takže 206 kW tuším. Paradoxně na Ameriku to má až moc dobrou výbavu, takže si musím ještě pogooglit, jestli se to tak dělalo, anebo jestli tam je nějaká, já nevím, specka, která se tam dala prostě dokoupit, nebo netuším. Má to spoustu věcí navíc. Motor je ve skvělém stavu, to bylo to, co bylo pro mě hlavní. Ale to si všechno ukážem v dalším videu. Jediná nevýhoda, co to nemá, je to svor, ale stejně ten evropský svor není až tak dobrý, proto jsem tam kdysi dával kaze a tady, nejspíš dáme zavářku. Tak jo, nebudem to obkecávat, kecat můžeme v dalších dílech, pojďme se projet.
Tak venku se nám trošku rozesněžilo, ale já jsem našel moje oblíbené rukavice, už jsou úplně zničené, totálně dojebané. Ale tohle jsou rukavice, které jsem si kupoval tehda do Zetka, ale z nostalgie jsem si je vzal, i když tady není sportovní volant. Mě baví, že Zetko samo o sobě je nejlevnější japonský sporták s výkonem. Protože když si koupíš jakékoliv jiné auto a nemá prostě 300 koní, 300 koněvé auto za tyhle peníze prostě neseženeš. Proto jsem do toho šel zpátky, protože za prvé mi to chybělo a za druhé, co chceš 300 koněvého, co funguje? OK, Zetko je trošku těžké, jo, ale to se všechno dá vyřešit. Ale co chceš 300 koněvého za rozumné peníze funkčního? Já jsem si vlastně kdysi kupoval náhradní poloosy, náhradní diferák, náhradní kardán a tady ty věci, protože jsem na to byl zvyklý z 36-ky, třeba ze 46-ky. Ale realita je ta, že za celou dobu, co jsem měl Zetko, tak jsem jenom měnil olej. Samozřejmě jsou tam nějaké úpravy, které si řekneme v dalších videích, které jsou třeba proto, aby to Zetko fungovalo a nestalo se s ním nic. Ale reálně já jsem s tím autem jezdil, dával jsem mu bídu, to všichni víme, že jsem mu dával bídu. A nikdy jsem neměnil polosy, ani diferák, ani nic takového. Dal jsem si tam svor, protože jsem si myslel, že to jako potřebuju. Teď už vím, že stačí jako zavářka na ty účely, na které to máme my. Já jsem reálně vlastně Peťovi, když jsem bral Zetko, tak jsem polosy a diferák a tady ty věci dal, protože jsem v životě nevyměnil. A on s tím jezdí teďka druhou sezonu, tuším, a stejně to taky neměnil. Peťa vlastně to Zetko po mně ježděné má už 2 roky, si myslím, že to je. A on jenom jezdí, jenom tankuje, jenom mění olej a dělá prostě běžný servis. A to s tím driftuje, on to vlastně úplně vykuchal a možná se to viděl v nějakých weekly vlogách nebo tak. On to úplně vykuchal a udělal z toho vyloženě závodní auto. A pořád to drží, neřeší na závode žádné problémy, jenom jezdí, jezdí a jezdí. A to je důvod, proč jsem se vrhnul zpátky do Zetka. Jinak mě prostě baví ten feeling toho. Hlavně ten zvuk Zetka neojebeš, to je něco jak boxery třeba u Impress. Prostě to je úplně unikátní zvuk. A byť tady je seriový výfuk, sice jsou tam vykuchané katíky, což jsem trošičku doufal, že tam ty katíky budou, protože přece jenom ty katíky ze Zetka jsou nějakých 14 000, dejme tomu. Tak tady už nejsou samozřejmě. A proto to má trošičku lepší ten zvuk a ten projev je prostě boží i v té sérii. Nás samozřejmě čeká spousta úprav, určitě začneme funkčnostníma věcma, což je pro mě v tuhle chvíli na tomhle autě to nejdůležitější. Takže uděláme podvozek, uděláme strongy, upravíme stabíky. Stabíky je to taky jedna z věcí, kterou jsem nikdy neřešil, ale když jsem to poprvé udělal na Zetku ty stabíky, tak jsem z toho byl extrémně překvapený. První to uděláme funkčnostně a potom dořešíme nějakou estetiku, uvidíme, co tam budeme dělat dál. To je slast. Ono to okolo těch 2800 otáček chytne ten nejlepší vibe a má to i ten nejlepší zvuk, takže si to vždycky úplně nejvíc užívám, když to jenom... Nádhera. To je skvělé. Ten zvuk je prostě úplně unikátní. Je to boží. To byla asi největší výhodou, já jsem tomu vlastně ani z začátku moc nevěřil, takže tady byl kompletně repasovaný motor, protože se to majitelům nezdálo, řekneme si potom víc o těch majitelích. Já jsem z toho byl celkově fakt překvapený, ale je tady kompletně dělaný motor, nová spojka a kompletní repas převodovky. Všechno to funguje úplně skvěle, ta převodovka je úplně přesná, není v ní žádná vůle nic. Co ti na to mám říct prostě, já to nechápu. I když je teďka zima, nasněžilo a já vím, že samozřejmě ten sníh není úplně to nejlepší pro tohle auto, ale přece jenom už je to novější auto, už má povrchovou úpravu a doufám, protože jsme to zvedali jen tak trošku a na podvalu jsme se dívali, že ten podvozek je úplně super. Ale měl by být. Všechno se to projde v dalším díle, si určitě řekneme, za kolik jsem to koupil, podívám se na to auto, řekneme si výbavu a možná si s ním zkusíme nějaké driftičky, uvidíme. I když tam není svor, je tam vlastně ten americký jenom diferák, ale jde to, když víš jak na to, tak to jde. Počuj ten vibe! To je bomba.
To je bomba, já to miluju. To líbilo. Doufám, že máš stejnou radost jako já a víc Zetko trápit nebude, mít tam chladič, olej a další věci a nerad bych si ho zničil. To si všechno ukážem v dalších videích, doufám, že se těšíš i ty a já jsem strašně rád, že jel zpátky své první sportovní auto. Měj se hezky a zatím čau!